To uvidíte, ono se zas nic moc dít nebude. Ne, já jsem klidnej. No, ale tak podívejte, neklidní jsou hlavně novináři. To jsou panický jako založením a ještě rádi dělají ty titulky běsný, protože doufají, že to lidi přitáhne. Je mi to jasný, no. No. Já bych počkal, ono ještě cesta daleká. Hlavní je, že volby mají normální. To jo, to má ještě furt. No, to je základ, když mají normální volby, no tak pak se to může někdy to, ale já bych to tak dramaticky neviděl. Nehledě k tomu, že mě těší, že to je tam a ne tady. Mě to dělá taky radost. To je taková výhoda. Některý věci jim závidím a tohle zrovna tak úplně ne. A jasně. Ale to nevadí. No ale tak s kapelou už nejezdíte, to už ne, padlo? To nejezdíme dlouho, ale teď mám takovou novou formaci okleštěnou, to jsem jenom já teda s Vojtou Dykem, s Maxiánem, jezdíme jenom ve třech, je nás míň, vejdeme se do jednoho auta, ale o to. Takže je to taková, jako vlastně začínáme znova, to je hezký, jo, že zase hezký, no. Takový ty městské slavnosti bez pozadí. Už jo. Jsme teda, máme svého zvukaře, to jsme jo, už to. Jo, sehnali už. Sehnali jo. Jsme si, ale jinak si řídíme sami, jo, a takový, no, je to takový lidový, se mi to líbí. Dělal kdysi divadlo v komunismu. No, my jsme po inscenaci ještě řídili. Ono takhle, tady nemělo cenu ty kamery dávat, protože v letišti skoro nikdo nebyl, tak co byste tam filmoval, jako, že byste se díval na tu truchlohru. Ale teďko chodí lidi docela. Chodí, máme narváno, u vás jo. Je taky plno. No, u nás je plno. No. A kamkoliv. Ale já nejsem zase takový fotbalový fanoušek. Já pak, když je národní manšaft, anebo když jsou mezinárodní poháry, jasně. Tak to fandím i Slávy, samozřejmě s určitým sebezapřením. Kapu. Ale... Já dělám to samý, no. No. Letos jsem vám to nepřál, ale jinak fandím. No jinak taky, no. A taky si u vás řeknu, když prohraje, to prohráli zaslouženě. Jo. To ale mám stejně. To mám já stejně. Miluju to fotbalové fandovství Sparta Slávie, ale nenávidím ho všude jinde, když se tenhle ten způsob toho Sparta Slávie uplatňuje v nějaký politice a v něčem, to rád nemám. Ne, ve fotbale to miluju. To má být jenom tam. No, ale jinak ne. A teďko, jak oni jsou ty jídelní lísky v restauraci, tak tam je alergeny. No. Jo, já si to vždycky pletu s jídlem, co si vyberu, a to jsou alergeny. Tak pak zjistím, že jídlo je na druhé straně. A pak vždycky jsem s lidmi, kteří říkají, prosím vás, bezlepkový, jo. Ano. A já vždycky říkám, já si mám lepek navíc. Je pravda, že všude mají napřed na těch lístcích ty krevety, ale to je ten alergen. No. Vždycky říkám, krevety bych si dal, říkal, to ne, to nemáme, to je jenom alergen. No. To je jenom alergen. Ano, jenom alergen. To není, to je jenom alergen. No, ale tak to tak je, no, tak ono taky se všechno zjistí a pak mě vždycky baví, jak říkají, že si máme číst ty návody na potravinách. Jo. No, takový to, kolik je tam čeho a teď tam jsou jako všechny různý prvky a tak dále. A oni říkají, to si vždycky přečtěte, protože to je důležitý, abyste věděli, co to. A já jsem si říkal, proč bych si to čet? Jako představa, že si ráno sednu k jídlu a budu 3/4 hodiny číst nějaký obaly a ještě jako pak začnu mít podezření, že to je jedovatý, nebo co, proč bych to dělal? Tak jsou dvě varianty, buď noviny, anebo etiketa na lahvi vody, to je no, tak. No, to já taky v nouzi, když už nic, tak se pobavím sám. Přesně, ale... A já ještě to mám takový, že pak mám, že to nevnímám, takže se to vyrobí a ještě to někdo vidí, jo. Takže já pak, mě to překvapuje, že lidi na to koukají. Takže já žiju v takovém tom světě, že s těma kamarádama to jako vyrobíme a pak jdeme domů. No ale já tomu rozumím, máte pravdu, protože hraná tvorba je katastrofa, kde se všechno opakuje. Tak, přesně. To je to, co já říkám, protože dělám tohle, to je jenom jednou. No tak. Žádný ještě jednou. Jako. A navíc člověk může říct skoro všechno. Skoro všechno, co chce, skoro všechno. No tak může, je to na jeho zodpovědnost samozřejmě, ale tak druhá věc je, ono tohle se třeba trošku krátí, to já nevím, tam to se taky krátí asi. Maličko jo, no. Když se začnu opakovat, tak se to vždycky vyhazuje, jo. Což se děje teď už poslední. Čili z prachaře jde půlka ven. No. Půlka je, je to recyklát takový. Prosím tě, už zase říká ty kvelíky, vyhoď to. To jsou takový ty, že no tak ale tomu se nedá zabránit, že? Já jsem celou dobu doufal, že to dělá jenom proto, aby vybral ty peníze a pak mi je dal k narozeninám. To byla zase taková moje představa. Já vím, ale vy jste nepoměrně ošklivější než to je představa, že Kazma dělá tohle, aby nakonec v životě prohrál, to je divný. Je? Teď to dám všechno Jakubovi, no, si a ještě byste spolu mohli udělat coming out takové jako, to ne, to není ono. Tak u Andreje jsem to chápal, já jsem to chápal, pro ženu člověk je schopný udělat cokoliv, mně se to na tom líbilo. No a vy jste to přijala jako takovou sympatickou asi aktivitu, ne, nebo jo, protivný vám ten, to nebylo. Ne. A to, ať Kazma vyvádí jak chce, tak bylo. Nebo bude muset přijít s dalším filmem. Jako dvojka. No dvojka a 40 mega. Nebo 60. Ono na určitý výši potom najednou zjistíte, že k němu něco cítíte třeba. Třeba.
Může se stát, že řekne, ne, 80 mega, člověče. Jako by se mi zastesklo. Vlastně to bylo fajn celý. Kazmo, kde jsi? Ne, tak já myslím, že to taky nepůjde už po druhý, ono to ani nejde jako teoreticky. Takže, jo. Jakým? Sladké mámení. Sladké mámení, to jsou ty vondráčkové písničky, jo, ne? Jo, tyhle pecky, no. No, to jsou hity. No. To jsou hity. A vy tam zpíváte? No, jo. To je krásný, ta vaše cesta od té zdravotní sestřičky přes tu mis, modelka, že jo? A modelku už neděláte? Je to pestrý, no. Modelku už nedělám. Neděláte. Nová Tigi kolekce, no. To jsem právě chtěl vidět. A tam vám přišlo něco jako zajímavého? No, mně to přišlo celý zajímavý, protože to je celý hrozně kočičí. Počkejte, já to možná ukážu tady na tom. Ale to jsou kočky. Kocoura jste neměla ještě. No, to je ten novej. A to je kocour? Tak to je kocour. Vy máte kocoura a kočku? Už je to tak. No, to si užijete. Proč myslíte? No, to uvidíte. No, máte tomu nějaký zkušenosti špatný? Já mám s kocourem jenom, bez kočky. A všichni říkali, že u kocoura je nevýhoda, že značkuje. Tak to zakážeme. No, to můžete zakázat. To je první, co udělá, když dospěje. Tak a on udělal značku na koberci, tam se nedalo bydlet v tom bytě vůbec. A skončilo to tak, že jsme vystřihli kus koberce, protože to nešlo jinak řešit. Jsme ho vyřízli takovým skalpelem a vyhodili. A pak letěl kocour hned zatím. Ale... A tak pak my koberce nemáme, tak to je dobrý. Pak jsme měli druhýho, tomu jsme říkali Henry, to byl intelektuál, ten měl takhle hlavu nakřivo. A vypadalo to, že jde z knihovny vždycky, když přišel. To takovej to. No a toho sežral jestřáb, takže jsme o něj přišli taky, no. Ale já, a pak jsem měl kočku doma, když si to byla Mína, ta byla dobrá, ale ta na mě útočila v noci. Na nohy. Ale byl to dobrý trénink jako na soužití potom později. No, tam jako jsem viděl jenom oči a ona si měla pocit, že to je hrozná zábava, že jo. A vedla se na mě, ale nedávno jsem četl, když se fotíte do seznamky s kočkou, není to dobrý. Tak já toho nechám. Ne, není to dobrý. Je to dobrý nebo není? Není. Není. Takhle, ne, v obráceně, s kočkou je to moc dobrý. Se psem je to blbý. Protože? No, tam nemají rádi ty druhý. Jo. Ale to jsou z těch seznamek statistiky. Že se vlastně asi rovnou rozdělí ty tábory. Ne, nelíbí se to. Kočka je sympatická, nějak pes ne. Takže v tomhle to máte dobrý. Jak komu to tak asi přijde? No, statistika. No, dobře. No. To znamená, to z nějakého objemu čísel, ne, prostě to spočítaný, no. Ale tak tenhle ten shop, chybí mi kočky, tam je všechno kočičí, že jo? No, jako, je to pro lidi? Ale... No, to vím, ale je to jako... No, tak můžou to být takhle, i kočičí vobačky. Kočky, co nakupujou, zatím nemáme. Mňau, jako přišla. Nebo s mobilem, že by... Ale ne, že na všem jsou kočičí motivy. Je tam nápis chybí mi kočky. Trika, jo, to, jo. Ponožky, všechno je kočičí. Je to tak. Jo. No, a vy to obsluhujete, ten e-shop? Taky. Jo? Taky. No, to vyžaduje určitou vzdatnost, ne, trošku? Právě, no. Co? Oni vám to postaví tak jako zhruba, ale pak ta agenda, to musíte, to si děláte sama? Tak celkově ten background zatím je náročný, no. No, můžete tak říkat pozadí, tomu já rozumím taky. Tak pozadí zatím. Tak hlavně ze začátku to bylo těžký, no. Že jsem si to vlastně balila úplně sama, takže jsem ještě chodila na Českou poštu a vyplňovala... Ta je zrušená, takže to odpadlo. Takže jsem vyplňovala ty podací lístky a to jsem se s tím tam docela naběhala, takže to vlastně začínalo takhle. Pak to dostal můj brácha. Ten to zvládnul už nějak. Jo, tak já teď to měl taky tam náročný doma, že bydlel s krabicema. No, to je, no, ta expedice a všechno. Ale já naopak chci dělat teďko takový procházky po bývalých poštách, jak se dělá po kulturních památkách a tak se procházet s lidma, kde byly pošty všude, ale už nejsou. Protože některý lidi tam chodili třeba 50 let na tu poštu, že jo. Oni tam dokonce dneska omylem dojdou, než zjistí, že už tam není. No, ale je to taková vzpomínková trasa, jako se chodí, kde se natáčelo a tak se dá chodit po poštách teďko. Já jsem to zažil předevčírem naposled v rodině, kdy mě někdo oznamoval, že tam ta pošta není. No.
Ale ta obsluha, tak to dělá brácha. No, teď je to takové, že to potřebujeme předat někomu jinému, protože má svoji práci a nemá už na to čas. Kapacitu a čas, no, takže to budeme dávat takový, někam jinam. Co je takový luxusní výrobek s chybými kočky? Luxusní výrobek? Je tam to hodně. Tak ty ponožky? Ty no, ty nevypadaly tak luxusně. To bylo takový hravý. Ale vám se líbí. Mně se líbily, no, jsou trošku jako já, takový hravý, roztomilý. Jo. Vypadaly teploučky, že jsou. To jsou. Jo, a tak. Oni mají i dole polštářky? Mm. To ne. To ne, to ale jsou namalovaný takový, no. Jo, to jo, to jo. Co si představil, že přijde návštěva, já to mám na nohou a dělám, že nic. A chodím a mám packy a teď jak oni dělají. Co to má? Ale kolika kočka má životu, jak se to říká? 9. No a to by byl podle mě dobrý kšeft, že bys mohla prodávat jakoby ty životy navíc, pak bychom nemuseli tolik jezdit k moři, chápeš? No. Jaký balíček? Takový balíček. Pekyč, jak říkáme my Češi. Pekyč. No, ale, tak jde to dobře, obrat roste. Tak teď to bylo takové, já vám to řeknu upřímně, teď to bylo takové, že právě skrz tu hudbu a tak jsem se tomu nemohla tolik věnovat. Protože to zabírá fakt jako opravdu hodně času, plánování těch kolekcí a všechny tyhle ty věci. Takže já jsem hlavně taková, že když se do něčeho ponořím, tak to dělám naplno a to se mi stalo s tou hudbou. Jo. Takže do toho jsem se ponořila hodně a pak nebyl úplně prostor na ten e-shop, ale teď ho právě dávám zpátky. Zpátky. Je to takový projekt Fénix, no. Jo, projekt. No ale tak to chápu, že když jste se věnovala zpívání, tak na to člověk nemá čas. Druhá věc je, že ono to má taky svoje dobrodružství. Obchod. Jasně. Jo. Tak vy jste měl tu keramiku, že jo, nebo no, něco takového. Mám měl keramiku a veletrhy a to. A veletrhy s počítačema. No, já měl velký dobrodružství, já jsem předstíral, že jsem měl něco, co jsem nebyl, že jo. Ale díky tomu, že to byli cizinci, tak oni netušili, s kým mají tu čest. No já jsem četla tu vaši knížku a strašně se mi líbila. To mě těší, no, že jste inteligentní. Ne, ale to je kus dobrodružství v podnikání, ale je pravda, že má to v sobě nějaký nápor. Je kolem toho opravdu maximální... Je to lítačka, no, kolem toho. A sežere to maximálně čas teda. Tam si člověk jako když už má pocit, že má volno, tak na to stejně ještě myslí a různě to propočítává a tak dále. Ne, ale já myslel, jestli tam je něco takového. Jo, tak jsou tam mikiny. Mikiny? Je tam taková dámská. No já moc mikiny nenosím. Jako, jo, pro vás. Jo, a je tam kočka na ně? Na mikině je kočka, ne? Je, tam chybí mi kočky. No chybí mi kočka, ale tam nějaký kočičí symbol. To já kdybych věděla, že se vám takhle to, tak se vám mohla přinést. No, tak. Já bych to nosil asi na venkově, já jsem tam sám s kočkama, ale ty kočky chodí ze zdola ze vsi. Takhle, já když jsem tam sám, tak za mnou přijdou všechna zvířata. Mm-hmm. Já jsem takový Mauglí místní vlastně. Jo. No a pak kdokoliv za mnou přijede, tak zvířata odejdou zase. Tak ale já když říká, přijedu, tak... Že zvířata poznají dobrý lidi. Přesně, no ale oni se úplně zbíhají. Na kilometry to cítějí a běžej. No a počkejte, když jste tam přijel do té Nigerie, jak jste zjistil, že tam máte sourozence, ne ještě? Jako? Celých 8, ano. 8 sourozenců. 8 oficiálních a samozřejmě... A to je sympatická země, jako. Ano, tak... No ale něco to stojí. Něco to stojí. Mm. 8 oficiálních a pak nějaká drobotina okolo, jako jo. To je informace samozřejmě, kterou nemůžu ani potvrdit, ano, ani vyvrátit, ale... No. Ale je to jako no. Ve vyprávění. Ano. Mluví se o tom. Mluví se o tom. Myslím, že Nigerie má kolem 200 milionů, ne? Nebo... Dokonce přes 200. Přes 200, 200, 210 nebo něco. 20, 30. To je neuvěřitelné. Čekáme čtvrt miliardy. No. Už brzy. Populační exploze. Populační exploze. Hmm. Ale to je neuvěřitelný množství. Ale ona patří dneska k těm klidnějším zemím, protože jinak tam okolo je poměrně teď jako napjatá atmosféra. V těch zemích ty puče tam byly a ano. Tak dále, že jo? No takhle, v Nigérii ty puče jakoby nedochází až tak daleko. Tak daleko. Ale já bych řekl, že je všechno jenom neklidná. Jo? Opravdu
Není to vyhledávaný líbánkový resort, kam by se jezdilo takhle na dovolenou, protože vás můžou uníst a můžou vás jako okrást a můžou vás třeba nechat zmizet a je to relativně dost častý, takže Nigérie opravdu je to spíš pro dobrodruhy, jo, kdo z vás má... A co si nechtějí jako... kupovat zpáteční letenku třeba, nebo tak? Ano, ano. Pro šetřílky. Přesně tak. No, ale tak vy jste teď ve Španělsku a tam se věnujete realitám? Přesně tak, ano. Jo. No, Češi tam kupují reality. Češi tam kupují ve velkém. No. Upřímně řečeno, no. Velikánské, obrovské překvapení a já o tom vím, poslední dva roky z nějakých původních 10%, dnes 90% českých zájemců, nebo zájemců o investici tam, tak jsou z Česka. Což je z mýho pohledu naprosto úžasný. Ne, je to už, no z vašeho pohledu dvakrát teda, to samozřejmě. To mít plno tělek mincí, no. Ale origoš a... Ale nevím, mě to fascinuje, je mi to sympatický, ale Češi teda všude možně nakupují nemovitosti v zahraničí, ale ve Španělsku hodně. Jsem čet těch statistikách. No, statistiky se nepletou a mně osobně, jak jsem říkal, je to strašně sympatický, protože mám pocit, že kdo jakoby z Česka nějak dorazí do toho Španělska, obzvlášť na jich, tedy do Malagy a do okolí, a podaří se mu tam trošičku jako vypustit kořeny, tak že ti lidi se potom vrací takový jako veselější a takový určitě. Jako ličtější a mají v sobě víc radosti. Ne, to máte pravdu. A na druhou stranu, proto se to tam Čechům líbí. Oni, ano, ty Španělé, ano, jsou příjemní a je to... Taky je tam tahle ta rovníková veselý. Atmosféra, no. Trošku. No, než to my jsme tady... Proto bude... občas jako uteče s tou fiestou, ale... No, tady je jenom sníh a rachota, no. Už ani sníh ne. No, sníh umělej, no, ale... Ne, tak to léto tady je taky krásný, ale je to trošku krátký. No, ale tak je úžasný, že máte český kořeny s určitě... Do kolika let jste tady byl teda... Do nějakých, do 30. No, tak to jste úplně plnoprávnej Čech se vším všudy. A přitom vlastně vám zůstal ten váš původ, který je něčím jiný a udržel jste si to a teď to Španělsko toto ještě umocní. Určitě. Děkuju, že to vnímáte takhle, protože ne všichni se s tím úplně dokážou ztotožnit, ale víte co, jakoby v kůži člověka, jako jsem já a jako jsou třeba Afročeši, tak hledání nějaký identity je nesmírně důležitý, jo, protože no to chápu. Většinu života strávíte v nějakým jako váku, teď se vám tam objevují v chování nějaký takový linky, který nevíte kam přiřadit a je dobrý prostě jít si najít to svoje, zjistit, proč mám třeba jméno, který nemůžu zveřejnit uprostřed. To je SK. No. Asi to najdu na Google. Uvidíme, no, jestli... Já si na ně dávám pozor. Jo. A to je závislý na vás, jako jestli ho prozradí. A to tak zůstane celý život? No, ono to líp zní. No dobře, ale vy víte, co to jméno zatím je, za tou tečkou, ale je zvyk klostní uvádět jenom to jedno písmeno a to jméno neprozrazovat? Nebo jaký to má smysl? Jako? Víte co? V Nigérii tohleto jméno je naprosto běžný a tohleto jméno nosí většinou kuchař, vrátnej, šofér, zahradník a je to něco jako, a teď nechci nikoho urazit, ale Loisa, Čenda, Pepin, něco takového. No, toho jste ty, no. Já teď jsme přišli říkal... o tyhle diváky, no. Lojza byl můj nejlepší kamarád. Já mu dám tohle za to, no. Mě to samozřejmě mrzí, ale... Ne, ale tak tím S se to odliší. Přesně, ano. Jo. No tak já si tam dám V. Tečka. Jan V. Tečka. A vy jste od V? Mám druhý jméno od V, no. No tak to já si myslím, že to už mělo proběhnout mnohem dřív. Ne, tak až teď jste někdo přivedl. Jestli jste nepromrhal velkou část života bez Včka. Jak jste řekl Čenda, Lojza, jak se mi to vybavilo. A taky on je Kraus z New Yorku, ten má železářství, že jo. Jasně. Tak já si tam dám to Včko s tečkou. A nikdy ho neprozradíte. Čím on je to vlastně jméno, který není potřeba, to si tam můžu dát jaký chci písmeno. Co?
tu a tam ono to jméno někde snad se objeví, jo, nebo zazní v nigerijských dokladech, určitě ho mám, jo, celý. Dokonce jsem jednou musel jít na nigerijskou ambasádu, kde jsem si nechal vystavit potvrzení o tom, že Obonete Ubam podle českého pasu je tatáž osoba, co Obonete S. Ubam podle nigerijského pasu. Aha. A to bylo opravdu plnotučný, jo, přesvědčit nigerijského migračního úředníka o tom, že já jsem vlastně já, i když tam mám stejný fotky, ale co kdybyste náhodou nebyl. Ale prosím vás, ještě mě řekněte, když se tam přijel tenhle ten člověk smíchaný, běložská studentka s vaším panem otcem, tak jak to přijala ta rodina, nebo jaký byl ten dojem, jak se tvářili oni? Víte, já jsem... A ještě jste přijel ze země, o který to asi moc nevěděli. Že? Jezdíval jsem tam už dřív. Aha, když jsem tam byl prvně v 15 letech, tak samozřejmě nastalo nějaké jako překvapení, především teda na straně těch manželek, protože s tímhle opravdu nepočítali. Padaly tam slova jako, no to s nám neřek. A tatínek byl pyšnej, ne? Naopak. No, já jsem z toho tenkrát neměl rozum, ale myslím, že nějakým způsobem, jo. Chvíli ta domácnost byla tiší, než teda byla potom, takže já jsem zpětně vyredukoval, že to byl model tiché domácnosti, ale tak nějak jako na závěr si na to zvykli, no, a doufali teda, že se co nejdřív vrátím zase zpátky do té země, která nejde vyslovit, což bylo Československo. A já jsem se vrátil jak poprvé, tak po druhé, a pak si myslím, že se se mnou moc nepočítalo, takže to bylo to takové jako překvapení. Překvapení, když jste se objevil po tatínkově odchodu. Ano. Jo. No a to jste tam byl teda 7 let. To jsem tam byl 7 let. To taky obdivuhodný. Víte, v podstatě já jsem měl pocit, že takhle, jo, že... A vy jste uměl s nima mluvit, komunikovat všechno? Jako tu řeč a to jsem se naučil až jakoby časem. Nikdy jsem se nenaučil ten domorodý jazyk Anang, kterým se teda v tom kmeni mluví, ale to čistě z praktických důvodů, protože když vy nerozumíte tomu, co vám říkají, tak vás nemůžou obelhat. Jo. Takže jsem se naučil jenom pidgin angličtinu, což je taková jako zmutovaná verze angličtiny, je hodně podobná jamajský angličtině, všichni to známe, Bob Marley a tak podobně. No a s tím se dá relativně dobře komunikovat a je to takový jako icebreaker, jo, protože samozřejmě s mým zezřením nikdo moc nečeká, že budu mluvit pidginem, takže tak vždycky je tak jako příjemně zaskočím, no, ale nebo tak, nepříjemně. No ale tak si to představu, že jste přijel, trošku to bylo překvapení, částečně nevítaný a 7 let jste tam byl, čili to máte kuráž. Já jsem měl pocit, že mi nic jiného nezbývá, že to je taková jako životní zkouška, kdy prostě buď do toho půjdeš naplno, anebo do toho nechoď vůbec a vrať se domů, a domů jsem se vrátit nechtěl. Takže jsem si říkal, že třeba jednou v budoucnu budu na nějaký zlatý minci, skoro zlatý, kterou vám dám v nejsledovanější talk show, tak jsem si říkal, že to asi bude stát za to. No, já nejsem na ničem zatím, no. A ještě... Já myslím, že pan primák, jako, že po vás skočí. Ne, ale prosím vás,